What's up, vidíte u dalšího videa. Dnes tady máme hru Subsistence, což je hra, která je ještě v alfě, což znamená, že je v raném stádiu vývoje, ale měla celkem dobrý hodnocení, objevil jsem ji na Steamu a tak jsem si říkal, proč ji nevyzkoušet. Chtěl bych ještě říct, že pokud se vám bude líbit a budete z toho chtít udělat sérii, tak mi to určitě napište do komentářů, ale hlavně hoďte like na tohle video. Tak jo, pojďme se na to pustit. Měla by to být survival hra a tohle z toho budou moje první pocity z hraní. Hru jsem ještě nikdy nehrál, zapnul jsem si menu a přečetl jsem si tipy pro první den, které jsou... Máme hledat bedny se zásobami a nějaký věci, co můžeme zasadit. Máme se vyhejbat zvířatům, pokud to není nutný. Což vypadá, že to je asi první hra, ve které na nás zvířata budou i útočit, než aby jenom utíkala. A máme si zkusit udělat bejsku, no a to už se asi naučíme v průběhu hraní. Máme povolený lovce, lovci jsou nepřátelští boti, který vlastně se nastěhují do toho světa pár dnů potom, co si vytvoříme naši základnu a začnou si tu základnu stavět taky. Já si myslím, že k tomu asi nic víc nepotřebujeme a můžeme se do toho pustit. Start new solo game! Nějaký zvuk? Tak jo, tohle je ten svět. Tamhle je zvíře, ke kterému se asi nechceme přibližovat. Má level 1 a má nějakých 85 životů. Budeme se držet... Moment, teď máme sekeru a zbraň, tak proč bych se nepřibližoval ke zvířeti? Nebo ne... Budeme asi poslouchat to, co nám to radí. Dobrá, jdeme najít nějaký bedny s výbavou, a.k.a. supply crates a zkusíme posekat asi nějaký křoviny, nějaký stromy. Ne, křoviny nejdou sekat, dobrá. Ne, jdi pryč. Level 3, ne, on jde za mnou. Nejde to takový to, že se k němu otočím zády a on do mě půjde, že ne? A teď oni tady jsou všude! Myslíte, že můžu se aspoň dotknout té slepice, nebo to je taky... Ne, nechoďte za mnou! Ne, ten medvěd od... O ne! Zemřel jsi. Znamená to konec hry? Jo, jdeme od znovu. Super. Jo, aha, máme si všímat toho, když si nás zvířata všimnou, jako třeba ten medvěd, co se postaví na zadní nohy. To je dobrý vědět. Tady je nějaký ostnatý drát. To bude asi znak pro konec mapy. Je nabitý elektrikou? Není. Ale zkusili jsme to, jestli nejsme v nějakém vězení. Dobrá, takže náboje ve zbrani fungují zvláštně, dá se mířit. Nevím, kolik máme nábojů. Pojď, inventář, jak se otevírá inventář. O, pohled z třetí osoby. To je asi úplně k ničemu, protože pak nemůžeme mířit. Můžu psát do chatu. V singleplayerové hře plánuju multiplayer. A pokud ten multiplayer bude, tak to bude mega. Ale zatím není, což znamená, že se budeme muset vystačit se singleplayerem. A trošičku mě štve, že jsme našli bednu. A hned jsme o ní přišli. To je trošku škoda. Tak asi zkusíme natěžit nějaký strom, ne? To mi jako spadlo dřevo? Jo, z toho prostě padají kusy dřeva. Dobrá. Jo, tady ten strom už nemá žádný dřevo, mám to tak chápat. Jo. Je to zajímavý systém, vy vysekáte celý strom a přitom zůstane stát. Zajímavý. Pojďme najít nějakou bednu a hlavně taky místo, kde se zabydlíme. Myslím si, že strategický by bylo se zabydlet někde hodně vysoko, aby jsme měli přehled o okolním světě. Co tam? To je to bedna nebo zvíře? To vypadá na bednu. Yes. Pojď, ukáž mi, co v ní je. Oh, náboje. To si myslím, že se nám hodí. No a tohle jsou věci, co máme.
Jablko, sirky, obvaz, 8 nábojů do pistole. Jasný, ok, dobrá. To je asi dobrý začátek. Pojďme si najít místo, kde se zabydlíme. Co je tamhle to? To je kámen nebo budova? Kámen. Tady asi nejsou žádný budovy. Já, abych se přiznal, tak ani netuším, jak velký ten svět vlastně je. A co tady všechno můžeme najít. A to je to, co na těch hrách nejvíc miluju. Když prostě začnete hrát hru, vůbec nic si o ní nezjistíte. A čekáte, co vás tady prostě překvapí. To je na těch hrách strašná sranda. O-o. Tak jo, musíme opatrně vzít tady to, aby se nás nevšiml. Tamhle ten medvěd, který by nás rozcupoval. Má tady spoustu zajímavých věcí, ale couvneme. A jdeme zase pryč. No, kde si uděláme dům? Klidně se ho můžeme udělat asi tady. Nebo tamhle, tam jsou ty hezký stromy. Tam si uděláme dům, tamhle na té skále a budeme vidět na celý údolí. To je to řešení totiž. Já vůbec nevím, jestli tady jsou denní a noční cykly, jak dlouho trvá den, jak dlouho trvá noc, ale to teprve zjistíme. To všechno zjistíme. Není kam spěchat. Tady. Jo, tohle je místo pro bejsku. Myslíte, že můžu zabít toho králíka? O, co to bylo? Jsem slyšel hada. Kam zmizel ten králík? Tak nic. Jo. To je ono. Tady si udělám bejsku. Tady jsme chráněni z jedné strany. To si myslím, že je naprosto bezpečný. Můžu posekat tenhle strom? Jo. Pojď. Sekáme hezky. Já ani nevím, jak se tady udržuje energie, jídlo, pití. To jsou věci, které si do příště možná nastudu a zjistím to, ale uvidíme, jestli nějaký příště bude. Jak říkám, pokud se vám hra bude líbit, určitě tam hoďte like a budeme pokračovat let's play. Mě to zatím baví, ale uvidíme, jestli ta hra nebude moc omezená. Tak, co tady máme? Jo. Zbraně, náčiní, stavba, náboje, oblečení. My si můžeme kraftit oblečení. Chápu, chápu. No tak jo, tak pojďme si udělat base command unit, což netuším, co je. Asi si první, začneme podlahou, to si myslím, že je rozumný. Na to potřebujeme plenky, hřebíky a nějaký lano. Takže si uděláme prkna. Pár si jich vykraftíme. A začneme si stavět náš první dům. Je to tady trošičku složitější ten crafting. Když zvolíte věc, kterou chcete vyrobit, tak se to ještě načítá. Ale vypadá to, že u toho můžu normálně chodit a dělat u toho jakýkoliv další věci. Takže ten čas můžeme využít a posekat další strom. Tohle je fakt dobrý místo, protože jsme tady úplně na rohu té mapy, což znamená, že z jedné strany se snad moc věcí spavnovat nebude, no a z druhé strany máme skálu, takže to je buď strašně bezpečný, anebo strašně nebezpečný. To, jak je velká mapa, zjistíme teprve někdy později, na to je ještě čas. Tak jo, teď už bychom si měli udělat podlahu. Ne, my potřebujeme foundation, to je strop. Potřebujeme si udělat základ a na to máme málo hřebíků a málo prken. To nám ale vůbec nevadí, protože my si uděláme ještě prkna hezky a hřebíky si myslím, že asi nejdou udělat. To budeme muset získat v nějaký bedně. Takže hurá pro bedny. Jdeme hledat, snad budou někde v okolí, ale vypadalo to, že se jich spavnuje fakt hodně a že se není úplně čeho bát. Jo, tady je taky roh mapy. Jsme vlastně teď v úplném jako rohu. Jenom doufám, že nenarazíme na žádného vlka, to by nebylo... O, medvěd je ještě ta horší možnost. Co jsem si četl recenzi, tak prý tato hra není úplně jednoduchá, že toho člověka, co psal tu recenzi, tak strašně štvalo, že většina survival her jsou v začátku strašně jednoduchý. A tahle je prý opak a to se mu na ní strašně líbí. Uvidíme, jestli se nám to bude strašně líbit, nebo jestli nás to bude strašně štvát. Sehnal jsme scrap metal, nedá se z toho třeba udělat... Zmizel právě ten medvěd, když jsme se podívali pryč, nebo se mi to zdálo? Jo, zmizel. Tak, nezmizel, on je tamhle hned zatím, teď jsem viděl jeho level. Game saved.
Dobrá, takže tady je autosave, to nevím, jestli je dobře nebo špatně. Tady se válí scrap metal všude. To se nám 100% k něčemu bude hodit taky, ale budeme muset zjistit k čemu. Teď potřebujeme hřebíky. Tak pojď. Prosím, že to tam bude. Budeme tam mít hřebíky? No, ne, nemáme hřebíky. Fakt se nedají vyrobit hřebíky, že bych si často scrap metalu nějakým způsobem udělal? No vypadá to, že... Co když na něj kliknu? Ne, nemůžu. Hřebíky prostě musíme schánět. To je věc, která bude tím pádem asi hodně žádaná. Budeme muset zjistit, jak vlastně tady probíhají spawny těch krejtů. O, co je tohle? To vypadá na nějakou rudu. Ale my nemáme krumpáč, který si vlastně ale můžeme udělat. Je možný, že tady je víc craftingu, který se nám otevře, až když budeme mít nástroje. Můžeme si udělat, tady to ne, na to máme zase málo scrap metalu. Dobrá, tak víme, že... Viděli jste to, co se stalo? To vybouchlo? Přímo před mýma očima? Některé věci v téhle hře jsou poněkud zvláštní. Trošičku. Ale... Takový je život v Alpha Survival hrách, na to jsme zvyklí. Pojďme, potřebujeme nějakou bednu. A nebo scrap metal, oboje by mi udělalo radost. Slepici. Pojď, zavijeme slepici. Slepice je rychlejší jak my, nebudeme jí zabíjet. Tak jo, tady to vypadá taky jako hezký město na obydlení. Pojď, co tam bude, prosím, hřebíky, prosím, hřebíky. Peří. To jsem chtěl. Asi, nebo... Ve skutečnosti moc ne. Tady se fakt nedají vycraftit hřebíky. To je první mínus téhle hry, který jsem objevil. Nemáme hřebíky a nevíme, jak se... Nevíme, jak se dělají. Pryč, pryč, pryč. O ne! O ne! O ne! Ne, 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 ne. Já proti tobě nechci útočit. Ne, tam je bedna, kterou jsem si chtěl vzít. Pojďme pryč. Pojďme pryč. Já s toho fakt nebudu bojovat. Co to? To byly asi naše kroky. Co tady? O ne! O ne! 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 Krvácím. Obvaz. Použít. Dobrý. Použil jsem obvaz. Co teď? Můžu nějako rozpracovat toho vlka? Na to bych asi potřeboval nůž, co? Dá se vyrobit nůž. Další otázka. Jak můžu rozpracovat vlka? Můžu si z něj vzít třeba to maso a pak ho sníst? Nebo to je prostě jenom tak, že tady je. Co když do něj seknu? Vlci tady jsou asi jenom proto, aby vás mohli zabíjet. To není úplně hezká věc. To není vůbec hezká věc. Tak pojď, prosím. Co pak tady bude? Hřebíky, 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 hřebíky. A šípy? OK. Tak jo, prosím, ať mě nevidí. Já si vezmu jenom tohle a půjdu pryč. Slibuju, vezmu si hřebíky, půjdu pryč. Ano! Máme hřebíky! Congratulations, you won! Yes! Teď se můžeme vrátit na nějakou horu, kde si uděláme dům a budeme tam žít šťastně až do naší další smrti. Což bude asi tak za 5 minut. Pojďme, uděláme si základnu. Musíme opatrně. Tamhle si uděláme základnu, hezky mezi skálama. Na jedné straně bude sráz, na druhé bude skála, což znamená, že bychom mohli být v bezpečí a nemuselo by se tam nic spawnovat. Snad. To jsou moje domněnky. No, takže když si teď postavíme základnu, která nás stála fakt hodně věcí a nemáme díky tomu skoro nic, tak si tady budeme moct udělat fešnou základnu. Což nám ale odemkne takovou možnost,
nebo ne odemkne možnost, ale začnou se nám tu spawnovat protivníci. Což je sice sranda, ale jako zase, co je moc, to je moc, že jo? Jak můžu prostě tohle použít? Jak postavím základnu? Proč si nemůžu vzít do ruky? Jo, takhle, tam nejde jet kolečkem, ale jenom číslama. Chápu. Dobrá, takže tady bude naše základna. Přímo. Může se udělat ve vzduchu. Může hezky. Tady. Tada. No a tady bude náš dům. S krásným výhledem na Mount Everest. Asi to nebude Mount Everest, ale... To je život. No a dál budeme potřebovat stěny, na který budeme potřebovat ještě víc hřebíků. Oh, nádhera. Dobrá, já si myslím, že tohle byla asi dostatečná ukázka z toho, co nám ta hra může nabídnout. Na vás je teď, abyste rozhodli, jestli chcete pokračování nebo ne. Pokud se vám to líbilo, můžete tam hodit like, můžete mi napsat nějaký komentář. Budu hrozně rád, když se mi přihlásíte k odběru, můžete kliknout na zvoneček, aby vám chodily všechny videa a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně, čau!